Dneska uděláme vlog v češtině, protože bojíme se pavouků. Jo, a pak dneska jdeme do na chatu, jo, na chatu. To je jako moje rodina, oni mají chatu. A pak jdeme tam. A pak tam. A nevím. Ahoj! Ahoj! Jak se máte? Skvěle! Dneska uděláme něco speciálního. Jo, speciálního. Protože dneska nebudeme mluvit angličtinu. Anglicky. Ani portugalsky. Ani portugalsky, ale nerozumíš portugalsky. Budeme mluvit... Česky! Jo, česky! Ale ještě neumím mluvit tak dobře. Tak bude vtipný. Tak to bude vtipný. Tak to bude vtipný. Teď koupíme... Teďka si kupujeme zmrzliny. Zmrzlinu! Tak koupili jsme. To je velký zmrzlinu. Byl to... Dvě. Kolik to stojí? 36 korun. Jo. Výborný. A oni říkali pro mě, že tam nebude mít záchod. Ne? Koupelnu. Koupelnu. Nebude mít. Ani sprchu. Říká mi Hanka, že výborná. Hezký, že? Kam jdeme? Jdeme k řece. Jo. Tak, Harry je pes. Harry je šikovný. Jako moje sestra. No, já mám špatnou čelinku a špatnou učinu. Není špatně, protože jsi krásná. Bez nebo se. To je jako Harry. Harry je šikovný, že? Harry je Harry. On, Harry jde. Harry jde sám. Vidíš? Zkusím přiložit. Brazilskou hudbu. Brazilskou chudbu. O, počkej, co? Hej! Jo. Zdrada. Jdeme. Do. Jdeme. No, idu. Domů, idu. Jo. Idu domů. Jo. Pararačím bum. Idu. Jo. To je jako Bílá princezna, že? Víš? Snow. Jako ten princezna z Disney. Byla... Ledová král Elsa? No, byla led. Jako byla Snow. Snow. Branka de neve, kacete. Tady je řeka. Tada, řeka. Už říkali jsem, že Česká republika je hodně divný, že? Protože když neříkali jsem, teď říkám. Česká republika je... Divná. Jo, divná. Divný. Ale... Divná. Ale... je to moje milovaná vlast. Jo. Zpětky těm vlastem. To je moje taky. To je moje taky. To je moje taky. Česká republika je moje... Druhý domov? Jo. Druhý domov. Acertou. Budeš plavat? Teď? Ne. Ne? Potom se budeme koupat společně. Já nebudu. Ty budeš. Nebudu, jsem nemocná. Nejsi. Budeš plavat? Harry bude plavat. Ne, ty budeš taky. Je to teplý? Jo. Já jsem hodně šikovná. Protože já vím, jaký barva je ten. To je zlutý, že? It's poisoned, you know, this flower. Is poison. Proč mluvíš anglicky? Oh, mluvíme česky. Takže, tahle ta kytička je jedovatá. Takže si potom Johnny musí umít ruce, aby se neotrávil vodní česílku. Jo? Ale já vím, jaký barvu je? Jakou barvu je? Ah. Má. Fuck Czech Republic. Bude těžký den. Těžký dva den. Jo, bude těžký víkend. Jo. Teď oni dělá oheň, protože to je zima. Ne, protože to bude večeře. A
Tak, tak to je proč budeme mít večeře tam taky, aha, ale tak to je proč je zima taky, protože já nemám hlad. Protože když jsme s babičkou, uh-huh, máme hodně jídlo, tak nemám hlad, tak pro mě bude pro zima. Tak tam bude oheň. A tam je Pepi. A tam je Miloš. I jsou milí. Hráli jsme českou hru. A pak byli jsem nejhorší. Jo, tak já Pepi jsme nejhorší a Pavlína je nejlepší jako každý den, jako všechno. Horštice. Asi tu. To je hodně těžký slovo. Kde to tady máš napsané? Jo. Horštice. Ty vole. Teď jdeme k řece dolů. A proč? Protože se jdeme umýt, protože doma máme sprchu. Jo. Ale Julie, ale to je zima. Ne, nebudu. Pro mě myslím, že to je lepší, když jsem spínavá, a než být jako zima, nebo ale nemocná. Pojď silná holka. Říkala jsem, že nebyl dobrý nápad. Já jsem tady. Je mi zima, ale není hodně zima. Jako Pepi teď. Víte, co to je? Jako tohle. To je debil. Moje vlasy je debil. Proč? Já nevím proč. Lemra! Je Julie. Já nejsem Lemra. No, protože jsi nešla. Jsem Lemra, pane baráku. Myslím, že nejsem. Aha, jsi. Já myslím, že Česká republika je jako hodně divní země, protože to není normální. To je zima dneska a ona je tam, jako bude plavat. Nebude, nebudeš? Ona říkala, že nebude. Tak to je lepší, jsi chytrá. Gratuluji. Gratuluji, Pepi. Já se porazím, jo? Můžu? Můžeš. Víte, co je lepší? Lepší, že čekám tady. Nejlepší sestra, že? Dneska jsem bez make-up, bez všechno, jenom naturální. Co? Přírodní. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak dneska je jako hodně dobrý, jako počasí. Jo. To není zima, to není teplý, to je jako oba dva. Jdeme na záhod. Na záhodě? Na záhod. Protože nevím proč, ale on říká, že musíme jako dělat tady, protože nevím proč. Protože to je potom těžký s tím odpadem, to všechno vyndávat. Jo, tak musíme být jako venku a dělat a chovna tady. Dělali jsme. Silný hokej. Dneska není zima. Není zima. A pak teď jdeme krašu. Jo. Protože babička se jíst tam a pak jdeme tam. Tady máme ulice. Skoro ulice. Tam máme jako Rodina. A tady máme babička. Ahoj, babička. Ahoj. To je hodně zelený. Taky. Že? Jako v Brazílii. Není jako v Brazílii. Myslím, že v Brazílii nemohli jsme jako walk. Teď budu silná. Teď. Teď je teplo. Není teplo. To je jako 18. Jako teplo. Pro Brazílii není teplo, u nás je jako zima pro mě. A pak
ale jdeme tam, protože je nevím. Protože jsi to dostal za úkol ode mě. Ale netěším. Netěším se vůbec. Proč ne? Protože je zima. Neplavá, ale jsem, protože myslím, že a bojím se studený vodu. Ale Pepi plavala. Pepi je silná, já nejsem silná, já jsem brazilská. Aha, si. Teď jdu zase čurat. Myslím, že hodně jiný, to je hodně divný, že musíme jako čurat tady. Nejlepší místo a za čurací. Jo, tak jo, tak já budu čurat. Zajímavý. Česká republika je hodně jiná. Jo, říkám, že je. Jdeme domů. Skoro. A pak tady máme garáž. Jak co řekne? Garáž. Počkej, jsme skoro ve konec. Na konci, jo, jsme skoro. A pak jo, jak tady je nějaký chatu také, chata také. Tady začíná